Zdravím všechny nemrtvé na tomto kanále, mé jméno je Dojistix a vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu si společně zahrajeme Minecraft a jak můžete z názvu vědět, tak jsem si připravil jeden takový shader, se kterým se mi to bude možná dobře hrát. A já jsem ještě vlastně absolutně neviděl, takže uvidíme. Fajn. Hej, tady bychom se mohli ubytovat. Ale teďka už stačí jenom najít nějakou menší jeskyni. To ta voda. Trošičku jsem si neuvědomil, jak to máme. OK. Tady si uděláme domek. Skin, you can see it beat, intoxicating your energy. First time in so long you felt the heat, evaporating your mind.
Asi zajdu tam na kámen. Hnedka teďka. A tady je jeskyňka. A my nemáme uhlí. Nevím, jestli se mi tady zrovna tady chce chodit, ale why not. Jakože docela se bojím. Bobek. Ale tady žádný nevidím, cože. Oh, uhlí! Chlopci. Tak. Tady. Ale. Co to bylo? No to znělo jak nějaké monstrum z Rollercraftu. Kolik máme kamenů? 13. Ještě toto si vykopeme. Asi pojedeme dom. Tak jo, jdem dom. I know the sadness that cripples you. It comes in waves and out of the blue. But there are days you feel freedom too. Maso z olihně? Si myslím, že ne. Oh, fajn, rybky. Tady jsme maso? A, tady. Hodně rybek. Rybky jsou fajn. Pojď sem. To life.
doufám, že se vám dnešní video líbilo. Určitě zanechte like, subscribe a komentář a sdílení mezi své kamarády pro další díl. A co kdyby jsme u tady toho videa nasazili takových 5 nebo 6 lajků? Já vím, že vy to dáte. A já se s vámi budu loučit a u dalšího videa zase get on.